Takže čau. To není takový video, je to spíš jako prosba o to, abyste mi napsali dali dolů tady tohohle videa na komentáře nějaký otázky a přesně za týden bude ask, takže mi pište nějaký otázky, na které se můžete zeptat a chcete zeptat. Prosím mě, a žádný nesplnitelný úkol mi tam nepište, jako nějaký úkoly můžu splnit. Pište mi tam otázky, jako třeba kolik mi je, jak se jmenuji, ale teďka na to odpovídat nebudu, takže dík, napište, co chcete. Jestli bude hodně otázek, tak vám neodpovím na všechny, tak nebuďte smutný. A uvidíme se příště za, buď ještě průběžně v tomto týdnu vydám nějaký video. Dneska jsem vydal video ještě. A tak jo, pište, dejte mi odběr a like, takže čus.